Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, kde si ukážeme párování kodéru a robotického puku, abychom mohli využít programování kodérem. Jen upozorním, obě zařízení je důležité mít zaktualizována a přejmenována. Nyní provedeme spárování kodéru a robotického puku. Zapneme kodér, zapneme pojezdem puk, stiskneme levé a pravé tlačítko na puku, přičemž dojde ke zežloutnutí prostředního tlačítka, a stiskneme levé a pravé tlačítko na kodéru a dojde ke zežloutnutí diody. Slyšeli jsme specifický zvuk, který signalizuje úspěšné spárování. Můžeme vidět i blikající diodou a blikajícím tlačítkem. Máme hotovo. Nyní si otestujeme funkční spárování. Máme připravený jednoduchý program, který nahrajeme stisknutím zeleného trojúhelníkového tlačítka do robota. Robot splnil všechny příkazy, spárování je úspěšné. Nyní v aplikaci VEX Classroom zkontrolujeme nastavení jednotlivých karet, vybereme kodér a dáme si Show Device Info a vidíme nastavení jednotlivých karet, což nám slouží ke kontrole žákovského stanoviště.